Jan Bohuslav Miltner, čeští obránci Vídně před Turky roku 1529. Část druhá. Úvod autora. Když jsme shledávali zprávy o hraběti kaplíři, obránci Vídně proti Turkům roku 1683, nabízela se nám látka přítomného spisku takřka sama. Neboť Někteří spisovatelé, jako Francisky, Rokoles a jiní, pojednávali o obojím obléhání Vídně skrze Turky a také bibliografie Kábdebova se vztahuje k dějům oběma. Nemálo též vábilo nás přesvědčiti se, jsou-li podávaná jména českých obránců správná, čili nic, i dají-li se vůbec osoby ty vypátrati. Rozdíl pak mezi účastí Čechů v obraně při prvém a druhém obléhání Vídně je dosti patrný. Když to při druhém obléhání Vídně nás především a téměř výhradně poutá hrabě Kaplíř, jedinec vynikající slavně nad všechny ostatní obránce české, zajímá při obléhání prvém jen veškerenstvo českých obránců dohromady a odráží se od skupení jen málo který čelnější válečník. Chceme-li předce určité osobnosti vytknouti, buďtež jmenování Bernard z Říčan a Willem z Wartenberga, postavením vynikající, dále Petr Opit, jinak Peřina z Maličína a Kašpar z Říčan, kteří se vyznamenali platnými činy, přispívající válně k obraně, a konečně Krištof Zetlik, jenž sernatostí povahou vůbec a osudy svými k sobě pozornost obrací. Při sestavování této práce jsme užili následujících pramenů. Při jejich vyhledávání nám byl opět průvodcem Heinrich Kavdebo, bibliografie zur Gesichte der beiden Turken Belangurgendung, Wiens 1529, und so weiter a další. Tady vážení popisuje v Němčině, v Němčině autory, které o tom psali. Takže za druhé to byl Weiss Kamesina, za třetí Medelmanův otisk relací Šternovi, jakož i Meldenův vysvětlující text k vlastnímu obrazu obléhání. Srovnej ostatně také Berichte und Mitteleilungen des Wiener Altenhums, Vereins, 1875. Další autor, ze kterého jsme čerpali, Hans Lutz, byl hlasatelem. Eh, za šesté Víne, Austrike etc. a Sultáno Sulimano etc. Obsese Historia. Potom tam byl Le Premier Sieg de Viene, ve spisu de Rokoles. Za osmé eh, tam byl článek, otištěno v, který byl otištěn v Hormajerově Tašenbuchu, für Vaterländische Gezichte 1842, stranici 110 a 322. Dalším zdrojem byl Paul Pesel, který citujeme u vyprávění z tohoto vydání, že jsme jeho mohli dříve užíti. Seznamy obránců výdenských podává se správným psaním jmen českých jiné vydání, obsažené ve spisu Levenklau New Chronica Türkischer Nation von Türk selbst beschreiben folgendes Gemert und in vier Bücher. Posrd sice nebyl očitým světkem obležení, psal ale po rozkazu Ferdinanda I., jak mu ho vyřídil hrabě Salm dle úředních zpráv, zvláště mu nakázáno, aby sestavil seznam osob šlechtických zúčastněných obrany. Úvod je zdatován ze dne 10. listopadu, tudíž odevzal svou práci za několik neděl. Může být i spověde, s podivením, že kocinovo české vypravování Levenklauovy kroniky de laskavého sdělení pana skriptora Truláře nemá zmíněných přídatků ze seznamky obránců současných spisů sveského právníka Rybišiho a dalších. Nemohli jsme se dopídit ani ve Pražské, ani ve Vídeňské knihovně univerzitní o dalších informací. Dále jsme čerpali ze spisu Hanse Sachse a jiných vrstevníků opjevujících v devíti historických písních obležení Vídně. Za jedenácté byl autorem podkladu Franciskův Erasm. Ten čerpá z rozličných pramenů z Pesela, Jovia, Ornelia, Instufia, Rokoleska, Levenkláva a jiných, jich zprávy kriticky srovnává a váží. Podává kratší seznamy obránců vídenských. Za dvanácté paprocký diadochus, jinak posloupnost knížat a králů v českých, v Praze u Jana Šumana, vydáno 1602. Podává je stručný deník nejdůležitějších událostí, ni slovem se nezmiňuje o českém pluku ve Vídni zůstávajícím o přípravách ku zproštění města mezi Moravany podává některé zprávy. Historický kalendář Veleslavinu z roku 1590 se zmiňuje o obléhání Vídně na straně 481 a 536 jen všeobecně nemaje žádných zpráv o Češí. Dále o nich psal Matthias Freeman ve spisu Alt und Neues Wien Ed te, 1739. Dále Gottfried Urlich Antonin Edlen von Kázelau Hormajer Hammer Wienz Erste Kromě známých i zde uvedených pramenů mohl Hammer čerpat i také z tureckých zpráv. Z četných příloh jsme zvláště užili číslo 9 když obsaženo dobrodružství práporečníka Krištofa Zetlice, šlechtice Sleského a čísla 11, kde při líčení hlavních útoků tureckých přidrželi jsme se nejvíce Hamera. Dále jsme čerpali z Buchholce ve třetím, ze třetího svazku, když v příloze 8 otištěn list dolnorakovských vladařů k Ferdinandovi I. v příčině obraní Vídně Datován 20. září 1529. Dále článek páně Rybičků v obležení Vídně od Turků 1529 v Poutníku, třetí ročník v Praze 1848. Redaktor J.B. Malý vypisuje velmi zajímavě celý ten děj se stanoviska více všeobecného. Dalším to byl Karl Weiss za veko 21. S němi české od prvního... 1526 až po naší dobu vydává Královský český archiv zemský, první svazek v Praze 1877. Další za 22. časopis Lumír, pátý ročník číslo 35, ze dne 20. prosince 1877, podává na straně 548 až 550 ve článku Čechové v tureckých válkách některé zprávy o venkovské pomoci válečné ze zemí českých. Dále pak doktor Antonin Rezek ve spisu Zvolení a korunování Ferdinanda I. za krále Českého v Praze 1878. Současné nějaké noviny o této věci neznáme. Laskavým prostřednictvím pana Františka Dvorského, adjunkta při královském zemském archivu Českém, dali jsme obsati regesta listin v témže archivu chovaných, které se vztahují k válečné pomoci české v této době. Podáváme je tu přátelům vědy historické. Tyto informace v roku 1529, 1. máj, originál archiv města v Chebu. Píše Hanuš Pfluk z Rapštejna a Jaroslav Zřesovic, hejtmané království Českého, žádají jménem krále od města Chebu aby k výpravě proti Turkům zapůjčilo dvě halpnot šlangen, dvě děla a k tomu 300 kulí a 30 centů prachu střelného. Dále je tady. Dále jsme vycházeli z Janačiny Špána z Hršáku. Hejtmana na Třeboni oznamuje Janovi z Rožmberka, mistru převolství českého, že z panství Třebonského a Chouznického 400 drábů vybral. Po roce 1529 archív Spojené kanceláře dvora druhý a první díl odpověd stavů v českých poslům stavů v dolnorakouských žádajícím od Čechů pomoci proti Turkům že chtějí pomoci přispěti, pakli také císař, papež a jiní králové a knížata proti Turku potáhnou. Ostatně může nyní zvolená králi pomoc proti Turku a pomocníkům jeho i zemím rakouským k prospěchu přijíti. Tento poslední kus byl zatím otištěn jen ve sněmích. Hned záhy po osudné bitvě Moháčské, svedené dne 29. srpna roku 1526, v níž vedle krále Ludvíka zahynuli Štěpán Šlik, Jan Skolovrat, Krištof z Gutenštejna, Jakub a Jan Vřesovští a mnozí jiní Čechové, eh, Poznáváno v Čechách i na Moravě nebezpečí od Turků v hrozících a jednáno proto časy o pomoc proti takovému zlu. Eh, podprovázen pod koním svým Čechem Getrickem král ujel z boje této bitvě. Listem obsílajícím ke sněmu ze dne 18. září 1526 pan Zdeněk Lev z Rozmitála a Blatné, nejvyšší půlkrabí, připomenu v postupování tureckého císaře v Uhřích, napomíná stavy, aby veřejně pohotově byly zbroje, koně sobě jednali, lidi své k tomu napomínali, a k tomu přidrželi, aby svozy sděli i se všemi potřebnými náležitými k běhu válečnému pohotově byli. Nep například mohou prý vzít i na uhřích, co se jim stalo a děje od Turkův, a to skrz jich neopatrnost a váhání. Jež to skrze takovou věc pána našeho i svého ztratili, jsou hanebně i posměšně. A jestliže bychom, tak pokračuje dále, jich příkladem živý býti chtěli, strach jest, abychom v brzce o království i o svá hrdla díky Turkům nepřišli. Na sněmu volebním učinil v sobotu, den svatého Františka 6. října 1526, půlkrabě praský řeč, že Turek, nepřítel svaté víry křesťanské a všeho křesťanstva, vítězně postupuje pro hříchy naše, pročež je potřebí polepšiti se a půst obecní ve království tomto uložiti a rozhlásiti, zdali by milý Bůh tu ránu od nás odvrátit ráčil. I na tom jest svoleno. V pondělí dne 8. října opět mluvil pan Lev proti požívání masa v pátek a v sobotu i proti pití neřádnému a nemírnému jež to prý Turek drahně země uherské opanoval a pohubil, není naděje, aby z té země dobytek pouštěn byl a též vinohrady velbloudy popásl a tak vína, jakž prve do těchto zemí odtud nepůjde, že by zaslušné bylo, aby to žraní mas a pití pod pokutou zakázáno bylo. V úterý, dne 9. října, nejvyšší pan Purukra radí, aby v tomto království hotovost byla, aby skrz nedbanlivost nám tolik též i uhrům nepřišlo. Druhé, poněvadž Turek nespí a nic nevíme, co v uherském království je a jak, oni nám nic neoznamují, aby tam poslání byly poslové zaposly, abychom věděli, co se vlastně děje. Mimo to pilně si dopisoval pan Lev o věcech těchto s některými pány, zvláště s pánem Břetislavem z Rýzmerka. Když potom stavové čeští zvolili dne 24. října 1526 arci knížete rakouského Ferdinanda z rodu Habsburského, manžela Anny Jagajlovny a svata padlého krále Ludvíka, jednohlasně králem českým, vypravení po volbě poslové stavu k volenému králi do Vídně. V instrukci z roku 1525 jim dané se praví. Také jeho milost král povíte, kdyby jeho milost král neráčil býti králem uherským, že by se nám zdálo, že by jeho milost králi to bylo užitečněji bylo, a to proto, že to království má z Turky pomezí, z Turky pomezí snad na půl druhé sta míl. Jež to na to musí velicí nákladové býti, aby se dobře ta pomezí opatřití mohla přede od Turků. Na potom sice arci ten artikul zanechán, poněvadž již pan Štefán se dal korunovati na království uherské. Obavy stavů v českých zanedlouho se vyplnili neboť v Uhřích rozestoupily se stavové ve dvě strany, z nichž jedna vyhlásila dne 2. listopadu na pokoutním směru sněmu v Bělehradě královském Jana Zápolského za krále, druhá pak volila na řádném sněmu palatinem do Břetislavy s volaném dne 16. prosince 1526 arci Rakouského Ferdinanda I. za krále Českého za krále Uherského a totéž učinili i charvaté doma dne 1. ledna 1527. Opíraje se odtud ustavičně o sultána Tureckého. Uvalil vzdoroklár, vzdorokrál Uherský na Veleříši Rakouskou právě založenou nekonečnou řadu strašných válek. Proto učiněno o těchto věcech po korunování krále Ferdinanda roku 1527 předložení královské ke sněmovnímu snesení stavů český dává zvláště na uváženou, aby po přemožení anebo podmanění uhrův a dolejších rakouských zemí Turek dále nemohl mocí na Polsko, Čechy, Moravu a jiné příležité křesťanské země táhnouti. Pak zahynutí krále Ludvíka a bezpráví, jež se děje králi a manželce jeho vévodou zápolským, dále, že týž voda Markrabský Moravské a knížectví Sleské ve svou moc připravit chce, kteréž to země jeho královské milosti ke koruně České, jako král stavům jmenované koruny České držeti, a spravovatí přiřekl a ubezpečil je. Král Ferdinand stavům proto připomíná, aby sobě samým také k dobrému, oslušnou a poctivou pomoc jízdních i pěších k jaru se postarali a ji přihotovili. Téhož roku 1527 povolena pomoc válečná, patrně proti Turkům, až to není výslovně podotknuto, ode všech tří stavů koruny české tedy rozuměj královský českého, a sice tisíc jezdců a koní a šest tisíc pěších na šest měsíců počínajíc, počínajíc na jezdce a koně 10 zlatých, na jednoho pěšáka čtyři zlaté měsíčně, což činí úhrnem 204 tisíc zlatých, čili 81 tisíc 600 kop grošů. Roku 1528 povoleno 600 koní a 6000 pěších na 6 měsíců, z těch 180 tisíc zlatých slevil však král stavům polovinu, tak, že zbylo 90 tisíc zlatých, čili 36 tisíc kop Grošu. V dubnu roku 1528 povolil s ním Moravský 3000 pěších a 200 jezdců. To podle Bukholce. Okolo Velikonoc roku 1528 vrátil se král Ferdinand I. do Prahy a svolal s něm Český. Na sněmně schromážděném vykládal nejvyšší půlkrabí stavům, že jenom vnitřní poměry osmanské říše Solimana přiměli loňského roku k ústupu z uher spustošených jimi, čímž Čechy a ostatní země sousední, sousední byly zachráněny. Král Ferdinand prý nyní hodlá opravdově opětovnému útoku opříti se mocnou obranou. Čechové prý jsou zavázáni uposlechnout jeho vyzvání, jednak přísahou svojí, potom i velikostí společného nebezpečí bylo by při šíleností chtít něčin nečině a s rukama v klíně vyčkávati, až by nepřátelé zužili přede vlastními branami, až by pustošili vlastní role. Na to usneseno, že stavové postaví králi šest tisíc pěších a tisíc jesů, že je na nich žádati bude. Roku 1528 přijal sultán Soliman, jedno poselstvo vypravené od krále Ferdinanda a druhé od Jana Zápolského. V uvážení, že spolek se slabším Zápolským jemu přinese více výhod, sklonil se k němu sultán a tak schylovalo se nyní k válce. Čím více se tudyž blížilo, rok 1520, roku 1529 nebezpečí války turecké, tím rozsáhlejší zbrojení připravovali stavové čeští. Podobnou ochotu jevili též ostatní země české Morava, ta na sněně Sněmě Olomouckém, Slezy a Lužice. Ke sněmu konaném v útoru a březnu 1529 vydal král Ferdinand svým vyslaným instrukcí v Innsbruku dne 8. února 1529 odvolává se k loňskému obšírnému přednesení o téže věci. Oznámte, pokračuje, že našim poslům císař Turecký zřejmě oznámil, že na naše země potáhne. Oznamte, jak to tažení k radě znamenitých rad válečných předsevzítí chcete. Žádá, aby tu pomoc peněžnou na dva časy svolanou hned po jednou sebrali, a dali beze protahování. Poslové žádají tež krále, aby v roku 1529, aby jim označeny byly z Čech, jako z Moravy a Slezska, osoby, s nimiž by se král o takových potřebách válečných raděti mohl. Na sněmně zahájeném v Budějovicích Českých dne 8. července 1529 připomíná list Ferdinandův z Lince, dnes 7. června tohoto roku opět žalostivou a lítostivou porážku, ve které král Ludvík, bratr a švagr náš nejmilejší slavné paměti i některý počet Čechův, zahynul jest. Oznamuje, že císař Turecký vytrhl jest již z Konstantinopole, připomíná, kdyby království uherskému pádu většímu přišlo, tedy by také arcikníži Rakouské a markrabství Moravské ke zkáze a záhubě přijít museli a na královský české veliká by nebezpečnost přišla a nepříteli by se do něho cesta otevřena byla. Proto právě s něm svolává. Oznamuje též, že také z tohoto království lidi služební přijímá a vojíny najímá, kteří k tomu způsobní a hotovi budou. Za jednání na tomto sněmně král kromě pomoci peněžní žádá, aby pomoc větší a dostatečnější, totiž s desátým člověkem, za čtyři měsíce učinili, a od dneška v šesti nedělích, aby se týš lid na pomezí našel, aby způsobili. Oznamuje také, že v Markavský Moravském ode všech stavů slušná pomoc opět svolena jest, kterou se protahovati nebude. Stavové odpověděli, že povolují peněžní pomoc místo ve dvou lhůtách na jednou a žádají, kteří by chtěli z Čechů sloužiti a takovou službu jako jiný brániti, aby byli přijímáni. K další potřebě aby desátého člověka dali, spilnosti pilnosti se a rozvažujíce odpovídají, že do toho neznají, aby to ven z tohoto království učiniti mohli. I k opětované žádosti králově odpověděli stavové vyhýbavy. K napomenutí králově, aby hotovost zřídili, odpověděli, že mnozí jiší, tedy hotovost, zřídili a na tom jsou, aby ji všichni měli. Ostatně slibují, že přišla-li by na jeho milost krále další potřeba, nemíní krále opustiti nýbrž, jako předkové jejich ku předkům jeho milosti královně, věrně, upřímně, jakž věrním podaným ku pánu svému se zachovat i přísluší, že se zachovají také, Prosí konečně, aby jeho milost král neráčil osoby života svého v nebezpečenství života dávati. Když pak válka turecká skutečně vypukla, spoléhali v dolních Rakousích, hrubě ohrožených nejvíce, na pomoc českou, ani uhry rozštěpené z velké části byly v moci zápolské. Také jinde poměry byly Ferdinandovi nepříznivy. Karel V. zaměstnán v Itálii, teprve dne 20. června 1529 s papežem Klimentem a dne 5. srpna 1529 s francouzským králem Františkem I. mír dám v Čambrej učinil. V Německu rozdvojeném novotami náboženskými roztrpčení byli evangelíci, kteří ve špíru dne 19. dubna 1529 protestovali proti usnesení Vulmským. bylo tudíž přirozeno, že se obraceli o pomoc při zbrojení proti turkům do Čech, ježto zemi země koruny České byly velmi rozsáhlým, výše čtverečních metrů měřícím i nejbohatším panstvím Ferdinandovi. Tak žádá Mikuláš. Starší hrabě Salm, nejvyšší hejtman Polní v dolních rakousích spolu s jinými válečnými rady ve jménu krále Ferdinanda českou komoru přípisem z lince než dne 26. června 1529, aby vyjednávala zpány a městy koruny české o zapůjčení dvou set hákovnic které by všechny střílely koule stejného zrna ani prý ve zbrojnicích jeho milosti králové, nemohli jich tolik sehnati a na zhotovení čas již nestačí. Slibuje se navrácení jich po ukončeném polním tažení. Na to podává Hanuš Pflug z Rabštejna z Prahy dnes 17. července 1529 králi Ferdinandovi zprávu, že prý města z větší části tuto pomoc odepřela, omlouvají se že děl nemají, že ji dát nemohou. Jen Vojtěch z Penštejna svoluje, aby puškaři z jeho těžkých kusů jeden vybrali, k čemuž se přidat i několik měděných kulí, je prachu, podává za něj peníze. Pan Lev z Rožmitálu nejvyšší půlkrabí, oznámil, že v Linci osobně jeho milosti králi odpoví. Měšťané mostečtí z Brugu, neboli Brinks, a nebo i Český mostu, odpověděli, že míní jeho milost krále nikoliv zapůjčiti, nýbrž darovati čtyři dobré kusy, deset centů prachu a něco kulí. Katovští se uvolili dodatí. Polou hadici a něco prachu a kulí. Chepští poslali na hrad Pražský dvě malé hadičky, které váží obě pět na nejvýše 6 centů, deset soudků prachu a něco kulí. Z ostatních měst prý jen asi dvě, tři nebo čtyři města poslala na hrad Pražský něco hákovnic, prachu a kulí. Ale ostatně se domnívá, že by některá města kdyby král ještě nové vyzvání učinil, přece něčím přispěla. Dále nařizuje Ferdinand první listem, psaným v linci dne 28. srpna 1529, komoře české, aby pomocné peníze české na vojnu tureckou co nejspěšněji poslali. Hejtmanům zemskými koruny české Unzeren Landschbau Leutender Kron behind připomenuli blížení se Turků a přidrželi je, že mají sebrání doplňovacích zástupů federovati a je k Vídni připraviti a postáti se o vyplacení žoldu najatým od krále dvěstě zbrojným městům, tedy hardekovým měsům a dvou pěším knechtům, Bra Brandensteinovým pěším. Komora Česká má tež dátí k žádosti nejvyššího přípotravného, profantmeister, pro co nejrychleji mouky a píce, co možná nejvíce svážeti a veřejně rozhlásiti, že ten, kdo veze porovian do pole, je sproštěn všude míta i cla. Nadřečený dopis království posílá Hanuš Seger z Mesenpachu z Budějic dne 1. září 1529 komuře České a oznamuje jí, že pomocné peníze z Budějovic a Stábora obdržel z ostatních dvou měst, že s nimi se ještě nedostavili. Doleháteš na brzké odeslání peněz jeho milosti králi. Listina se seznamem přiložena tamtéž. Listem daným ve Vídni dne 20. září 1529 stavové arcikněžství Rakouského pod NG snažně žádají stavy království Českého o pomoc proti blížícímu se Tulkovi. Posleže píší dne 20. září 1529, nejvyšší hejtman, polní, místodržící, vladaři, vojenští a komorní radové dolnorakouské země z Vídně, Ferdinandovi I že Vídeň jsou s místem rozsáhlým, nepevným a nehrazeným a mají s příliš malou posádku, potřebuje posily. Jež to první, prý doslechli, že jeho milost král, stavové a obyvatelé koruny České, Markravství Moravského, Sles a Lužice zamýšlejí vypravití každého desátého muže, hodlají prý podepsati, podepsaní ve své patrné a nezbytné tísni psáti zvláštně do Čech a Moravy a připomenout se svou nesnází žádatí stavů, aby jim z křesťanské lásky a sousedského přátelství pomohli a na pomoc přitáhli. Zároveň prosí, aby také Ferdinand nám země řečené o pomoc požádal. Mnoho slibně naděje v pomoc Českou se sice prozatím ještě hned nesplnili, neboť se položili Čechové a Moravané k obraně svých hranic u Znojma a Budějovisku, ale za to pomáhali najetí žoldnéři čeští, moravští a zleští hájití vídeň proti Turku. Čím více se Turci blížili, tím větší zmatek šířil se ve Vídni, na obležení nedosti připravené, odkud mnozí měšťané raději prchali. Utíkali pod záminkou, že chtějí na útěku doprovodit i ženy a děti své, avšak sami se též do města nevraceli. Když to král Ferdinand v Čechách sídlil, aby v zemích českých vojsko sbíral a falskrabě Filip, kde svého stavu, co do reprezentace místo vynikající nejpřednější, nejpřednější, zajímal, spočívalo vlastní velení ve Vídni v rukou stařičkého Mikuláše, staršího hraběte Salma. Jeho milost královské rady k motřího a správce nejvyššího hejtmanství polního nad válečným lidem jeho milosti krále, v jeho družině ze čtyř pobočníků složené se nacházeli Jiří Němec a Merichal Krekvic původu českého. Po hraběti Salmovi drželi nejvyšší úřady vojenské Vilém z Rogendorfa, nejvyšší polní maršálek, v jehož družině byl sleský šlechtic Karel Kýhenčmálc, dále Max Beck z Leopoldsdorfa, nejvyšší potravný a Oldřich Leiser, nejvyšší zbrojmistr, pod jeho švenením bylo 74 puškařů. Z 20 vojenských radů a komisarů hraběti Salmovi a místo mržícímu dolnorakouskému Jiřímu Spuch, Puchajmu přidružených buďtež uvedení vynikající členové Čeští Mikuláš Rabenhaupt ze Suché, kancléř Dolnorakouský a Bernard Řičanský z Říčan jeho milosti královské válečný rada, německy psáno Kriegsrat. Všichni ti radové, z nichž byl také Hanuš, rytíř Kocián, jeho milo milosti královská rada a zemský hejtman v krajině, měli souhrnem průvod asi půl druhého sta zbrojních koní. Jakožto skvělá jména uvádí Hormajer, čtvrtý, sto, na straně 186, článek čtvrtý, z Čechů tež březinu, snad peřina, ještě to březinu nikde nenalézáme, Knobelsdorfa, Nimpče, Říčana a Zetlice. K znamenitým osobnostem přičítají někteří také Viléma v Kynckého, ač nevíme, z jaké příčiny ho tam přičítají. Očití svědci obležení byli dále z zhořelecký polní písař Wilhelm von der Leyen a sleský právník doktor Rybiš. Byli Jan Čert, jeho milosti královské stavitel a mostmistr Michal Beheim, čili Böhm, nejvyšší zbrojmistr nad střelci z říže Německé a Hans Schmiedl von Eger, nejvyšší obyvatel, ubytovatel všeho lidu válečného z říše, Čechové nesnadno rozhodnouti. O obsádce vídenské čítající 22 tisíc mužů a sice 20 tisíc pěších a 2 tisíce jezdců, Gézau čítá měštanů tisíc, obsádky 20 tisíc, koní 2 tisíce sluší rozeznávat i vlastní vojsko Ferdinandovo, dílem najaté i odstavů vypravené, jakož i ozbrojené měšťanstvo výdenské a pak za druhé pomocné vojsko z německé říše vyslané. V prvém oddělení jsou zahrnuti dolnorakouští jesi, jejich pětset pod Wolfgangem z Rogendorfa, praporec rakouských knechtů pod Reinprechtem z Ebersdorfa, Heinz Enzweiser a Reichard Ifaner, hejtmané nad desátým mužem z Dolních Rakous, 250 jezdců štýrských, Abel z Holneka a v Kolenburg, každý s jedním praporem švýcarských knechtů. Lochner s dvěmisty jezdci korutanskými a Saler s jedním praporcem korutanských knechtů. Dále 700 španělů po čtyřmi hejtmany a čtyřmi praporečníky, veditelem jejich byl Loyos de Avalos, maestro del Compo. Zdá se, že řečené oddíly štyrské, korutanské, pak španělové byly podřízení hraběti Turnovy. Ano, se mluví o regimentu jeho a uvádí vás se v čele těchto bojovníků. Jan Kocian ze 160 jezdci, hrabě Hardek z 250 jezdci, Linhard z Velzu s plukem čítajícím sedm praporů, velitelem druhé setiny tohoto pluku byl Kašpar Žíčanský z Žíčan, krále jeho milosti Hejtman, nade praporem Knecht. Knechtu. Ve třeté setnině pod Wolfem Haganem sloužili Melichar Šlevic, Hanuš Kotvic, ve čtvrté setnině pod Sigmundem Lízerem sloužil Jiří Rajbic, v páté setnině pod Maximilianem Lízerem sloužili pan Václav Hostonský a pan Jakub Hoston. V sedmé setnině pod Hanušem Kromoserem Tiburcí z Vilhartic, pluk Eka z Reichstau, z Rajšachu čítal šest setnin. Ve čtvrté setnině setníkem byl Eitel Hans von Foylach, sloužil Hanuš Rajbic Jiří z Němčího. Pluk Arnošta z Brandensteina měl čtyři praporce. Vévoda Filip v Falthrabě maje sto koní zbrojných, přivedl sebou pluky Getsmanův a Vardenaua, každý po sedmi praporcích. Nejvyšší těch dvou pluhů opozdivše se, nemohovše se více dostati do Vídně, zůstávali s fal, falchrabětem Friedrichem v Kremži. Obraťme se nyní k vojnům českým. jichžto to některých jména již zde uvádíme. V příroze pak plnější seznam podávajíce. Arnoš Brandenstejna, hejtman tělesné stráže Trabantů, velel pluku českých kopiníků na čtyři praporce rozdělený. Regiment Brandenštejnův měl 2000 mužů. Rokoles a Čten z Labachu počítají ovšem tři tisíce mužů. Prvému praporci velel pan Vilem Zvířetický z Wartenberka, královské milosti hejtman nad prvním praporem českých knechtů, jen tuším zastupoval Titýš i v nejvyššího samého. Praporečníkem byl Sebastián z Knobloštorfa a v Kijově. Z téže setniny buď již zde jmenováni. Pan Albrecht Bruntáský z Vrbna, pan Oldřich Říčanský z Říčan, pan Václav Rychností z Rychnova, Sebastián Bišický z Bišic, Vilém Vchaňský z Vchynic, Jan Kišperský z Vřesovic, Jan Krupý z Probluze, Vaněk Krupý z Probluze, Hinek Veselický z Veselice, Zikmund Stoš z Kounic, Martin Griglštejnar z Grigelsteina, Zikmund Nedvědický z Nedvědic, Jan Kozlovec z Kozlova, Jan Votík z Labouně a tak dále čele druhého praporce stál Petr Had z Proseče, pod jeho velením Mikuláš Tučap z Tučap, Krištof Skuhrovský ze Skuhrova, Aleksandr Rajbic z Petrovic, Václav Veselický z Veselice, Herald z Kelnic, Jan Malenický z Malenic et t. Cera. Petr Opit, jinak Peřina z Maličína, velel dvěma praporům českých knechtů. Pod ním se nacházeli pan Jiří Říčanský Říčan, Bartoš Kohout z Kamence, poručí Krojtnant to byl, Achác Sluský z Chlumu, praporečník, dále pak Václav Škorně ze Stranova, Bohuslav Sobek z Jezera, Ludvík Tým z Pošky, Petr Zásmucký se Zásmuk, Bernard Karlík z Nežetic, Vaněk Slach z Hřivic, Jiří Slach z Hřivic, Fridrich Moškovic z Moškvic, Václav Landa z Dřevohostic, který byl zároveň praporečníkem jeho milostí pana krále. Českému pluku pěšímu přidál byl český pán Jan Hanuš Hradecka z Klacka a v Machlandu, nejvýše šenk dekantství arcibiskupství rakouského, který, by, který byl, bojoval byty u, u Moháče s 250 jesi českými, moravskými a sleskými. Teď o tom praporci. Čtyři takové praporce činili houf, čili regiment. Hejtman mýval zástupníka, čili lejtingara, nebo lejtnanta praporec, jinak kumpánie, německy Fähnlein, mýval tehdáž obyčejně asi 500 mužů pod vlastním hejtmanem a praporcem, či korouhý, rovná se spíše našemu praporu, tedy batalionu, než setnině nynější. Dle Šterna z Labachu velel tisíci pěší, což byly což by činilo dva praporce, avšak jinde se toho nedočteš. Arno z Brandensteina se asi sotva dovedl smluvit s českými knechty v jejich mateřtině, čeho snad někdy bývalo zapotřebí. Vždyť se dočítáme u Hamra při dní 4. října, že Ek z Rajskachu také promluvil ke svým knechtům, vykládaje jim o moci a útoku, pokřiku a zámyslu nepřítele, i o tom, která k jemu čelití. V takových a tomu podobných případech býval tedy Wilhelm z Wartenberga prostředníkem, někdy též zástupcem plukovníkovi. Eh, pan Jan Hadus z Hadelska z Kladská a Marchlandu jeho vojínům jmenujeme tolik též jen některé na tomto místě. Pan Jan ze Schellenberga, pan Jindřich ze Schellenberga, pan Jan Špetle z Janovic, pan Smil Krušina z Lichtenburka, pan Markvart Meziřícký z Lomnice, praporeční Krištof Cetlik z Gerštorfa, dále pak Mikuláš Dubický z Dubiče, Hinek Podstatský z Prusinovic, Jindřich z Gerštofa, Zikmund Černohous z Pulkrheina, Jan Tubiš, Baltazar Zajdlic ze Šenfelna, Wolf Kolkrentaj Kol krejtar z Kolkrejta, Hinek Kordule ze Sloupna, Albrecht Netický z Netic, Hanuš a Kašpar Kelčové z Reimberka, Jan Zásmucký ze Zásmuk, Adam Kotvic, Chval Kačice z Konic a jiní a další. Malý hlouček věrných uhrů, zejména Jiří Serédi, Jiří Hatalíny, Adam Honorí, a Jan Norovský s 28 zbrojnými koňmi připojili se k tomuto českému vojsku. Zcela zvláště o sobě uvádějí, uvádívají obyčejně naši zpravodajové Kašpara Říčanského z Říčan, jeho milosti královského hejtmana nad jedním praporem knechtům, Avšak nezdá se, že by kompanie jeho nepatřila v žádný větší plukovní svazek. An Pesel u Levenklauna a po něm lich má praporec ten za větší část pluku verzova. Byly praporec říčenského složen z Čechů vůbec nebo částečně, nelze nám rozhodnouti. Zbojovníku tohoto praporce zejména uvedenými budou asi českého původu. Krištof Herald, Jiří Sajdlic, Kašpar Skarlovic, Nad Beheim, Jinřich Tučap, Stučap. Celkem se páčí počet obránců v českých, to je z bojovníků z českých zemí vybraných, Čechů, Moravanů, Slezanů a Lužičanů, pak dále válečníků pod velením českého vůdce, zůstávajících i konečně Čechů v jiných zborech roztroušených přibližně asi na... 2800 mužů, což by činilo asi osminu celé obsádky vídeňské soud v to zahrnutí arci také němečtí příslušníci koruny české, zvláště ze Slezska, jakož lze poznati z níže položeného seznamu. Zejména čítal pluk Brandenštejnův 2000 mužů. Jízda Hardekova 250 mužů. Úři k ní přidělení měli 32 mužů, setnina Kašpara Řícanského 500 mužů, dle průměru z družiny válečných rad na Rábenhaupta připadlo by 8, na Bernarda Říčanského rovněž 8 mužů a k něm připočítají se Čechové roztroušení v cizích oddílech obdrží se opravdu úhrn asi 2800 mužů. Vídeň byla, jak již je řečeno, na obležení hrubě nepřipravena. Staré, šest coulů tlusté, 2 až tři stupně vysoké zdě bylo lze snadné stéci pomocí žebříků a suché příkopy, jako i sešlé věže, nechránili město z dostatek. Jenom hlavní brány byly kryty zděnými předními hradbami. Pro snažší obranu rozloženy hradby městské v šest okršků, čili kvartírů, z nichž každý svěřem jistému oddělení pod vůdcem zvláště ustanovený. V prvním kvartíru jenž sahal od červené věže až do prostřed kurtýny, což je mezináseb či opona, Mezi branou světničtví, světniční a branou korutanskou velel falc hrabě Filip, maje při sobě 100 koní a 14 praporců lidu válečného z říše německé. Ve druhém kvartíru, to jest u brány korutanské, u věže přilehající a v okolí až ke klášteru Augustinianů v Okrsku, na potom nejvíce ohroženém, se položil ek, Čili Hektor z Rajschacha se třemi tisíci muži. V třetím kvartíru obsadil Abel z Holenka ze Štýřany krajinu od kláštera Augustiniánského až do hradní zahrady. Ve čtvrtém kvartíru stál Linhard z Vesla ve hradě, v ostatních zahradách a až po bránu s kockou Maximilian Lieser. K jejich posile připraveno 500 rakouských jedců, pod Rogensdorfem a dvě kumpanie či polovice zbrojného měšťanstva blíže skotské brány. Druhá polovice ozbrojených měšťanů stála pohotově pro případ požáru. Purkmistu Trojovi byli ostatně nápomocní toliko tři radní páni. Ostatní všechny byly ujeli. Pátý kvartír od brány Skotské až po věž řečenou v Bídě držel Ruprecht z Ebersdorfa s dvěma praporci rakouskými, ale dle jiných zpráv jeden praporec z rakouských měst, druhý praporec hotovosti zemské. Původně zde stály a sice uvěře řečené v bídě, tež španělové, později ale byli odtud odvoláni. Šestý kvartýr, odebrány řečené v bídě až po bránu červené věže, zbranou ostrovní a zbranou solní svěřen k obhájení Arnoštovi z Brandenštejna i Vilémovi zvířetickému z Wartenberga s dvěmi tisíci Čechů. Jež to se prameny výslovně a zvláště o Wartenbergovi zmiňují, ho vedle Brandenštejna, musel mít v pluku jaké význačné postavení, jí se bez, bez pochyby jakožto urozený velitel prvého praporce Brandensteinovi jazyka českého snad neznalému, přirozeným prostředníkem vůči českému lidu válečnému a někdy též zástupcem plukovníkovi. Jím byla k posile přidána jízda pod hrabětem Hanušem z Hardeka, ten měl 250 mužů, k níž se připojili čtyři Ferdinandovi věrní šlechtici uhrští Jiří Seredi Jiří Hatalíni, Adam Honorý a Jan Novovský s 28 koni zbrojnými, opustivše z rádného biskupa Ostřehomského, tvořili hlouček 32 mužů, k jízdě Hardekově přidělený. Část města k sobě svěřenou obráncové čeští při věrně chránili a střehli. Až na hejtmana Kašpara Říčanského z Říčan, o němž později se zmíníme, Hájili tudíž obráncové češtím rozsáhlou, ale částečně tekoucím zde ramenem dunajským chráněnou část hradeb na straně severovýchodní.